Tak jo. Nejnabitější balíček. Tak to je 125 kápek, ne? Já jsem vlastně hrál Rivals před víkendovkou. Borci, 125 kápek nebo mince? Neobchodovatelný riči, ty vole. To bych nebral, já už nebudu dělat moc SBCček. Ještě mi pak připomeňte, že před posledním tocpekem vám chci udělat hezký proslov na prázdniny a pak otevřem tocpek a tím končíme stream a hodíme to hejtrisovi, jo, jenom byste viděli. A jak jsem říkal, vy co jste přišli tady, tekon týden bude pauza od streamu, bude vás bavit hejtris a já se vracím příští pátek s víkendovkou, takže se na vás budu těšit a pak to rozjedeme nějaký letní chill streamy. Jdeme na to. 3, 2, 1, go. Tak walkout by mohl být, když je tam 200 zácných karet. Já ze mě konsrandu, ne? Počkej, tohle není walkout. Vždyť je to special karta. Ty vole. Boateng hodně hrál za tu Barsu, co? Ty vole. Hrál tam vůbec něco? No já vím, že 86 plus je walkout, kámo, ale je to special karta, ty vole. Tak díky, děkuju. Díky všem za podporu. Už pro mě jedou, vole. Už mě vezou. Pěkně, no. Jo, u special karet je 84. Aha, tak vidíš, to jsem ani nevěděl. No nic, borci, když jsem viděl tohle střed, tenhle pek je šíši. A to bude pořádnej macek v tomhle, ty vole. Tady bude něco strašně velkýho. Šíšo. Doufám, že jsi dneska už šíšu vyhodil, ať tu šíšu nevidím tady v tom peku, ty jo. Tak pojď, šíšo, tenhle pek je pro tebe, bráško, ty vole. Let's go. Tovin. Slabá noha 3, levák. Guzman, James 8, 4, ty vole. Stegen k ničemu, Rafa asi k ničemu. 4, 4, 9, 7, 9. Pravák. Asi ta wina, ne? Nebo Tován, vole. Tovin, Tován. Já nevím, jestli to čte, vole. Ale vezmu ho. No, první piky shit. Asi líbnu futko. Jakou stranu teď, borci? Levá pro mě, prosím. Obří pincek. No dobře teda, no. Jdeme levou. I pro Tumíňa. Tumek, Birťák, i tohle je pro Tumka a pro obřího pince, tyjo. Pro dva největší pince tady v chatu. Jo, tak jo, i pro Likouše teda, i pro Vojtu, pro všechny leváky a pro Nanisovi 2 levý nohy, ty vole. Tak pojď. Kámo, ale mám stopera aspoň, ty vole. Ježiš, to je shit, já vůbec nechci otvírat ty tocpeky, kámo. Ale jako Laporte 2-4, ty vole. Tady nikoho jiný. No kámo, to byl takovej kousek, Van Dijk, tyjo, takovej kousek. Nazdar, kapolo, čus. Tak a teď to hodím. Za všechny vás tady v chatu, jo. Pravej pik pro všechny z vás, co jste tady. Pojďte spojit, pojďte morfovat v pořádný Pokémony Pikachua. A pojďme tam něco vytáhnout. Ježiš, ten Neymar, Van Dijk, ty vole. Tak pojď, Charizarde, volím si tebe. Dumfries, ty vole, ten nemusí být špatnej. On se mi možná totiž bude hodit s tím Van Dijkem. A co Bamba, vole. 3-3, tak to vůbec. Schulz k ničemu, no, beru dům. Jo, to docela jde, to je hratelný pick, protože já můžu prodat kostu a můžu, když bych koupil Van Dijka, to nalinkovat. Velkou bombitku. Jo, Dumfries jde. To by šlo, jako Piky úplně v píči. Jak odletíte Piky od 1 do 10. To je jako Beldharovina tyhle ty Piky. No ale jako Laporte ho můžu hrát, Dumfries se můžu hrát a jdem od toho. No, 4 z 10, no, asi tak, ty vole, jako žádná bomba. Souhlasím, no, 4-5, jako průměr, mohlo to být mnohem horší, aspoň ten back hratelnej, no. Ale Laporte třeba není špatná karta, kámo, tyjo. Ten se dá zahrát. A to vy, no, nevím, jestli bude vůbec na Saba. Jestli vůbec, no, uvidíme. No nic, borečci, jdeme dál. Bude z toho video, jo, hned kontekon bych to chtěl sestříhat hodně na YouTube, ale nevím, jestli to stihnu, možná až po dovolený, tyjo. V každém případě už teď vím, že můžu prodat Kostu. A Kosta nevím, za kolik jde. Hraje tady někdo toho Dumfriese? Nebo já nevím, jestli to čte, ale... Hraje ho někdo? 1-1-2-2. A jak vám hraje? Myslíte, že zastoupí Kostu? Kosta stojí 291 000, takže jsme tímhle pikem udělali 291 000. Úplně stejný Kosta, nejlepší PO, i když to píše James Bonio, ty vole, tak nazdar, hned ho tam loupu, borcí, to mám aspoň z něčeho, tady mám trošku radost, ty vole. Jinak volil jsem samozřejmě Lozána, je vysoký, fakt, to Kosta taky docela. Petros 50 Kč, Petros, kámo, díky moc za support, brácho. Sem rovnou hodíme Laporteho, jo, sedí nám se. Sedí nám sem jako prdel na hrnec. No dobrý, já už mám, ty vole, už mám zase trošku lepší tým. Hned z piků mám už lepší tým, ty vole, už to vidím. Už teď jsem to vylepšil jak svině, plus mám tady 300 000 a můžu udělat Maldiniho místo Blanka. Ale chtěl bych teda spíš Van Dijka než Laporteho, abych se přiznal, no. Tak uvidíme. Tak jo, aspoň jeden walkout ze 100 kápeků bych chtěl. Honzo, dneska, kámo, je tady walkout, pojď mi. Special karta. One to watch. Morata. 8-5 Morata, OK. Dobře. Pěkně, takzvaně. Lopata. 8-4 k tomu jde za něco Morata. No, nejde, ty vole. No, tak děkuju, no. Díky moc. Ale aspoň walkout, no. Teď to padá, ty special karty, co? Další, jdeme na další. Je tam walkoutek. Jenom gold karta, jo. Inform. Ty vole? Pojď sem. Ivko je teď nejlepší special karta, fakt. Cinkilinky Godín. Aha, Graslí, tak to vůbec nevím, ty vole. Pěknej. Ty vole, kamarád. To je můj kamarád, kluci. Za kolik jde? A jako, ale beru to. On zase někdo kupuje coiny, jo. No. Kagawa. Ty vole, jako tohle není špatný balíček za 100 000 zhruba. Mám k tomu novýho kamaráda. Pěkně. To by šlo, 100 kápek i spokojenost. A teď na to jdeme, borcí, teď na to jdeme. Garantuje 3 hráče. Stoc. Community, Premier League, Bundesliga, La Liga, Serie A, League One. To je taková šance, ty vole. Oh my god. Kamo, Van Dijka bych strašně chtěl. Van Dijk, Neymar, tyjo. Co tam je? Bapé, Messi, Ježiši, Havertz, tyjo, Royce. Petros dalších 40 korun, Petros drážko, díky moc. Vezmeme ten pravý balíček. OK, vezmeme první pravý balíček. Petře, díky moc, kámo, děkuju moc za support, kámo, děkuju moc, díky moc, díky moc. Petros tam bude. Pojď, první pek, první pek. Tohle je Messi, kámo. A tady Messi. Aspas. Rating ujde. Ne, nepadl jsem si já. Tahle karta mi rozhodně není podobná. To není to tak špatný, ty vole, asi, viď? Lacazette může být. 7 Palo 7. Subscribe Palo, díky moc, kámo. Díky moc, brácho. Vážím si to. Vítej, vítej. Díky moc. Díky moc. 300k, jo, Freddy. Fakt. 250k. Jo, tak to je hodně slušný. To je hodně slušný. No, ale může tam být cokoliv k tomu. Ty neby tam byl Saša Lacazette. Je podobná? Není, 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 není. Teď proslov, viď? Proslov. Hezký prázdniny, jdem na druhý pek. Tak pojď. Ty pičo, tak to je trash. Oh, shit. Nudle, nudle, vole. Tudle nudle, vole, žádný coiny mi nebudeš. Aspoň ten Aspas, no, ty vole, to je průser, ty vole, to je průser. Ježíši Maria, vole. Se paseru. Tak to jeho vyškubí našroubuj do prde. Ty vole, Eri, šlo by to, vej, ty jo. No. OK. Nazdar Stando, borcí, máme tady poslední pek. Poslední pek, hej Tris, pomalu si to zapínej, jo, bráško, ať ti to tam pak rovnou můžu hodit. Otevřu pek a rovnou pak budu nějak končit, takže buď ready, Hateris, Hateris. Tak jo, borci, máme tady poslední pek. Poslední pek. Stále velká šance na něco aby padlo. Takže bych vám chtěl popřát hezké Vánoce. Ne, užijte si dovolený, borci, s kým se třeba neuvidím, kdo už pojedete. Já se vracím příští pátek. Příští pátek budou hned zase streamy z víkendovky. Pátek, sobota, neděle, klasika, víkendovka, takže se na vás budu těšit. Budu moc rád, že budete sledovat Instagram. A hlavně si užijte léto, nespalte se moc na sluníčko, hrajte hodně fotbal, protože v létě to je nejlepší. Užijte si dovolený, pokud jedete, pokud ne, tak tady budete mít zábavu, o zábavu postaráno. A pokud třeba budete nějak přes celý léto tuplem pryč od kompu, tak se uvidíme potom po prázdninách, budu se těšit, pak vlastně vychází nová FIFA, takže bude to velký, bude to velký. Užijte si léto. A otevřem poslední tocpek a vidíme se za týden, není to zase taková doba, takže hlavně si to užijte, hezky se opalte, jak jste pěkně takový kebabové. A jdem na to, poslední tocpek, krásný prázdniny všem a pak pro vás tady jede Hatris, takže ho moc nezlobte. Let's go. Teď to je velký. Piké, ty vole, to je 9 česka, ne? Tam toho může být ještě strašně moc, ty vole. Rating super. Myslím si, že to je třeba Pablo Sarabia. Kamo, Havertz, teď tam může být kdokoliv. Jenom už tam nemůže být Neymar, to jsem trošku zklamaný. Havertz, Ben Yedder, ty vole. Tam může být Benzema. Auba tam může být, Lacazette. Salah ne, viď, ty vole. Strašně moc delo, no kámo, vůbec to nechci vidět, vůbec to nechci vidět. A nebo tam nemusí být vůbec nic. Bapéčko tam může být. Virgil tam může být. Může tam být Virgil, může. Salah 9-7. Ben Yedder, Sancho. Nebo dva golmani, ano. Ter Stegen. Sonaldo tam může být. Militao, ten by se mi taky líbil. Když Militao nemůže padat, tam není portugalská liga, kámo. Sterling, Papé není 9-7, ne? Tak pojď, please. Ježiši Maria, ty vole. Co se... Ten Felipe... Tak to je trash tohle, ty vole. To je ultra trash, no, 70 000. Elite 1 odměny hype, ty vole, to je jako průser jako svině. Je tam community, jo, přesně jak píše Pavel, no. Pěkně, no, Trautenberg, vole. Tak nevím, něco jsme s toho udělali, jako mohlo to být i horší, ale jako na Elite 1 nic moc, že? Mince udělám, yes. Byla to teda 9 Česka, gratulka, Drmy získal hodně. Už vím, proč to hraješ jenom na E3. Sebo, vole, přece se tady s tím nebudu srát, abych pak dostal tohle, že jo. Máš na to z Van Dijka? Jo, to bych měl mít, toho koupím určitě, no. Ale jako doufal jsem třeba aspoň v jednu kartičku nějakou hezkou, nám fakt jakoby nepadlo nic, no. Ale to, co jsem chtěl, abych měl na Van Dijka, tak to mít budu, plus mám pravýho beka, plus s hodně velkým štěstím by se mi mohlo podařit dodělat Maldiniho. Tak uvidíme. Nic, borci, díky moc ještě jednou. Krásný léto všem, užijte si dovolený, budu se na vás těšit za týden, sledujte Instagram Johnny Hradil, mějte se fanfárově, nic si neudělejte a vidíme se příští víkendovku, užívejte léto, borci. Díky moc za streamy, těším se na vás. Ahoj, čus, pozdravujte hejtrise. Srdíčka do chatu. Zdarec, borci, díky moc. Mám vás rád, ahoj. Mějte se fanfárově.